Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady. Devátá část. Otisk duše. Nové širší poznání vzniká, tak jak tomu bylo už i při mnoha vědeckých revolucích ze spojení jednotlivých poznatků ze zdánlivě oddělených oblastí. Když anglický neurolog dr. Walter Grace konstruoval stroj, který reagoval na myšlenkové vlny, pojmenoval ho mašina Speculatrix. Povšiml si práce umíněného lékaře z Bristolu fyzik a kybernetik Jean-Jacques Delpas. Tak došlo k tomu, že profesor Delpas od počátku se zájmem sledoval jeden z pozdějších pokusů doktora Greye a domýšlel ho dál. Doktor Grey nechal jednu pokusnou osobu, jejíž mozkové vlny byly zachycovány elektrodami, stále znovu zapínat televizor. Přitom se na EEG ukazovalo, že po každé před zapnutím vznikl v mozku pokusné osoby ráz proudu. Pohotovostní vlna. Pak doktor Gray změnil uspořádání. Elektrody spojil přímo s televizorem a pohotovostní vlnu elektronicky zesílil. Nyní mohl kandidát zapnout televizor jen tím, že pomyslel na to, že to udělá. Pohotovostní vlna, která přitom vznikla, byla spouští. V této fázi dostal delpa z vnuknutí, které lze označit pouze jako geniální. Usoudil, že při častém opakování pokusu dojde k vytvoření paměťové molekuly, ve které bude pohotovostní vlna uchována jako pevná součást paměťové substance mozku. Zde se sluší uvést několik slov na vysvětlenou. Člověk se totiž rodí bez ducha. Je to smutné, ale je to pravda. Při narození obsahuje šedá kůra mozková ukojence jen zlomek pozdějších nervových buněk, které ani nejsou spolu ve spojení. I když rodiče se zářícíma očima vyprávějí o tom, jaké velké schopnosti, ušlechtilé charakterové rysy a ostatní vlohy příroda tomu malému světo nadělila, neurofyziologie se nemůže připojit k blouznivému srovnávání mladého člověka s poupětem, jež v sobě nese už všechny vlohy a jenom toužebně čeká na jejich rozvinutí. Teprve pomocí vnějších informací se tvoří tzv. hlavní nervové dráhy. Po nich se pohybují nervové impulzy, které tvoří ze zhluku buněk buněčnou soustavu. Mozek začíná pomalu pracovat, počet buněk roste. Povstává duch, včetně paměti a vědomí. Za působení ribonukleové kyseliny RNS nebo RNA se tvoří bílkoviné molekuly, ve kterých jsou engramovány paměťové obsahy. Nakonec dospělí za normálních okolností disponuje více než stovkou miliard neuronových buněk, jejíž komunikace hladce probíhá po zmíněných hlavních drahách. Podrobnější popisování výstavby lidského mozku neurochemických a jiných procesů v jeho nitru a podobně by nás zavedlo příliš daleko. Navíc je věda ještě celé světelné roky vzdálena toho, aby skutečně chápala, co se v naší lepce neustále děje. Pro nás je důležitá skutečnost, že část našeho ducha, paměť, je tvořena hmotou právě těmito paměťovými molekulami. Na tom se nedá nic změnit. Je to ještě horší. Celá naše osobnost by mohla mít materiální základnu. Věda považuje zamyslitelné a i pravděpodobné, že ze spolupůsobení impulzu, hlavní dráhy a paměťové molekuly vzniká nový druh molekuly, který je nutno definovat jako charakterovou vlastnost. Například osobnostní molekula nedůvěra je vytvořena spojením uvedených účinných faktorů s dlouhou budovanou paměťovou molekulou špatných zkušeností. Je to deprimující, je -li duch hmota a osobnost je sbírkou spojených molekul, pak nás skutečně očekává jen velké nic. Navzdory velkému bádání o onom světě a všem astrálním kontaktům. Experimenty s červy, krysami a jinými zvířaty ukázaly, že paměť jedlá, v úvozovkách jedlá. Například netrénované krysy našly stejně rychle východ z labirintu jako trénované, když jim byl dán k sežání prášek z mozků krys trénovaných. A zdá se tedy, že tento zdrcující závěr podporují. Pro profesora Delpase to však představovalo výzvu. Viděl v tom jedinečnou šanci zachytit stopu duše i poté, co opustila tělo, které neodvratně zemřelo. Hranice, před kterou musí kapitulovat doktor Moody, by tak mohla být překročena. Samozřejmě jen tehdy, kdyby pro lidského ducha existovalo nějaké potom. Kdyby totiž měl být navzdory svému materiálnímu hávu přece nesmrtelný. Kdyby mělo být vědomí zachováno jako energetická nebo astrální struktura, pak by muselo být možné označit určitou část vědomí paměť. I za hranicí smrti. Díky televiznímu pokusu doktora Greje měl Delpas představu, jak by se to dalo zařídit. Nejdřív jen teoretickou, protože pokusnou osobou by musel být umírající. To působilo nepřekonatelné obtíže. Není přece obvyklé experimentovat s umírajícími, a ani se nedalo počítat s dobrovolnými spolupracovníky, kteří by byli získáni pozváním. Nejprve zemřete a pak se uvidí. Zde zase jednou pomohla náhoda. Na jistém kybernetickém sympóziu, kterého se účastnil i profesor Jean-Jacques Delpas, Referoval neurolog profesor William Jong van Amsing o technice, která vzbudila Delpasovu pozornost. Amsing, který se velmi zajímal i o kybernetiku, patřil k prvním, kdo v medicíně uplatňovali metodu biofeedback biologická zpětná vazba. Tato technika dnes představuje uznávanou terapeutickou metodu k odstranění nespavosti zmírnění migrény, potírání nervózních jevů, snížení krevního tlaku, tedy hypertonie a tak dále. Amsinkovi počátky lékařského využití biofeedbingu byly tehdy průkopnické. Pro pacienty trpící hypertenzí skonstruoval přístroje měřící krevní tlak, které každou změnu tlaku akusticky ohlásili. Při zvýšení tlaku vydávaly nervy drásející pronikavé vzučení, zatímco pokles tlaku byl provázen příjemným zazvoněním. Tak byli pacienti po krátkém cvičení schopni kontrolovat dlouhodobě svůj krevní tlak tím, že jeden tón slyšet chtěli a druhý ne. Mnoho lidí je také schopno ovlivňovat pomocí zpětné vazby frekvenci svých vlastních mozkových vln. To je dnes známé a uznávané. Amsinkovi pacienti patřili k těm, kteří se s terapeutickými možnostmi biologické zpětné vazby setkali jako první. Dolpa se a při Amsinkově výkladu i hned fascinovala jednu zvláštnost. Všechny pacienti, s nimiž přednášející pracoval, trpěli hypertenzí, chorobou, která nezřídka vede k mozkové mrtvici nebo k úmrtí. Náhle získal ideální podmínky pro Delpasův experiment. Kdyby byl profesor Amsing ochoten zabudovat do svého tréninkového programu i pokus Waltera Greye, nebylo by už třeba umírajících, aby bylo možné stopovat duši, protože teď by možná mohl zemřít někdo z trénovaných. Profesor Williams Jong van den Amsing ochoten byl. Jeho pacienti také. Působilo jim potěšení rozsvítit obrazovku pouhou silou vůle. Zvláště pro ty, kteří už byli hodně zesláblí, to představovalo skutečné ulehčení. Docházelo však k jistému projevu únavy, který není při tréninku biologické zpětné vazby neznámý. Po nějaké době poklesne schopnost volných tvoření mozkových proudů, v našem případě pohotovostní vlny, která spouštěla televizor. Lze tomu od pomoci. Zdroj elektromagnetického záření dokáže ochablé síly znovu oživit. Na Leningradské, dnes Petrohradské, univerzitě bylo odstraňování mozkových blokád způsobených přetrénování tímto způsobem úspěšně praktikováno. Také Delpasův a Einzinkův experiment se tímto způsobem znovu rozběhl. Ještě jednou upozorňujeme. To, co zde možná zní jako science fiction, je skutečnost. Jedná se o věcně prováděnou medicínsko-kybernetickou terapii, konanou vážnými věci s bezvadnou pověstí a vážnými motivy. Šlo jim v první řadě o blaho nemocných, a k tomu připojili badatelský zápal, který neprolomil, jako ve fyzice, pouze čas a prostor, ale dokonce i hranici onoho světa. K tomu došlo, když jedna 67-letá pacientka zemřela na vnitřní krvácení způsobené vysokým tlakem. Kvůli kontrole její mozkové aktivity byla připojena na EEG a na pokusné uspořádání Waltera Greye. Přes všechno úsilí nebylo možné smrti zabránit. Mozkové vlny ustaly. V okamžiku definitivní mozkové smrti se však objevila pohotovostní vlna. A televizní monitor se zapnul. Tento jev, pozoruhodný už sám o sobě, vyznačoval přechod na druhou stranu. Nyní už chyběl jen konečný vše rozhodující důkaz, že duch není vázán na hmotu, i když je jí utvořen, to znamená pokračování signálů na onom světě. Kde by se však duch nalézal, když proběhly všechny tři stupně umírání? Smrt mozku, klinická smrt, smrt buněk a biologický konec se stal neodvolatelným. Vše, co bylo dosud registrováno, leželo ještě v rovině zkoumání doktora Moodyho. V jeho dramatické fázi se profesor van Einstein rozhodl nasadit zdroj elektromagnetického záření, s jehož pomocí bylo možné u jeho pacientů znovu oživit schopnost k vytvoření pohotovostní vlny. Nepředstavitelné se podařilo. Na obrazovce se objevil Delpasův efekt. Samozřejmě to nedokazuje s jistotou, že tímto způsobem bylo možné na uchované struktuře osobnosti zemřelé vysílat signál z onoho světa, ale pravděpodobnost je velká. Aby tuto pravděpodobnost přivedl na hranici jistoty, vykonal Amsing řadu kontrolních pokusů. Ty přinesli u pacientů, kteří nikdy nebyli školeni pokusným uspořádáním Waltera Greje, očekávané nulové výsledky. Ani při vymizení mozkových proudů, ani při pozdějším nasazení zdroje záření se nepodařilo delpasův efekt vyvolat. Očividně bylo nutné předchozí vytvoření odpovídajících paměťových molekul. Ty se však potom dali vystopovat ještě tehdy, když bylo tělo mrtvé a hnilobné enzymy začaly svou rozkladnou práci. Vlastně byl výsledek tohoto překvapivého podniku, který by mohl pozitivně odpovědět na tisíciletou otázku po přežití, měl jako senzační zpráva oběhnout svět. Zdá se, že zprávu v každodenním zhonu sdělovacích prostředků přehlušilo politické divadlo, dramatické sportovní události srdcerivné osudy korunovaných hlav a tak dále a tak dále. Publikována ovšem byla. S potěšitelným poznáním, že nesmrtelnost je při nejmenším pravděpodobnější než její protiklad, se znovu obrátíme k tomuto světu a jeho záhadám. Stejně jako se smrtí, i s nimi může být lec, kdo z nás nečekaně konfrontován. Například se svým vlastním zmizením. Rozplynuli se ve vzduchu. Zmizení lidí není nic neobvyklého. Už příslovečným se stal manžel a otec četných dětí, který si jen odskočí pro krabičku cigaret a po deseti letech pošle pohled z Jižní Ameriky. Jiní jsou uneseni, dostanou se na šikmou plochu, upadnou do rukou vrahů, kteří. V protikladu k tvrzení většiny filmů a románů přece jen dokáží odstranit mrtvoli svých obětí bez stopy. Je to nekonečný seznam, který se každým rokem rozšiřuje o desítky tisíc osob. Většina případů má normální příčiny, pokud chceme toto slovo použít pro kriminální činy, neodpovědná jednání, šílenství a podobné hluboce lidské aktivity. Ale ne všechny. Když se do věci ponoříme hlouběji, jsme náhle konfrontováni s událostmi, z kterých naskakuje husí kůže. Jako kdyby nějaké nepochopitelné cosi nebo neznámá přírodní síla, jako neviditelný rybář z jiné dimenze, anebo odkud vlastně, lovila osoby z naší roviny existence. Jednotlivce, skupiny, lodní posádky, celé divize podle libosti. Zdá se, že tento zneklidňující fenomén není nijak ohraničen a nezná překážek. Letadla mizí jednou proždy v mraku, lidé zahnou za roh a už nikdy nedorazí na druhou stranu, vstoupí do místnosti a už je nikdo nespatří. To vše se děje na souši, ve vodě i ve vzduchu. Jedním slovem všude. Možná i v kosmickém prostoru ale tyto cesty jsou ještě příliš málo proskoumané na to, abychom dokázali rozlišit přirozené a nepřirozené zmizení. Pozemští rybáři házejí úlovek, který se jim nehodí zase zpátky do vody. Je to zvyk, který pěstují možná i jinde. 25. dubna 1977 se před očima šesti vojáků doslova rozplynul ve vzduchu čilský desátník Armando Valdés zatímco se po něm stále ještě pátelo, objevil se po 15 minutách znovu. Kalendář Valdesových náramkových hodinech z nevysvětlitelného důvodu ukazoval, že pro něho uplynulo pět dnů. Na jeho tváři rostl pětidenní vous. Desátník si ze své 15 patnáctiminutové, anebo také pětidenní nepřítomnosti nepamatoval nic. Většina ostatních zřejmě není zhledána příliš lehkými. Například americká žena v domácnosti Marta Wrightová. V zimě roku 1975 jela se svým mužem Jacksonem do New Yorku. V Lincolnově tunelu Jackson zastavil, aby Marta mohla očistit okénka auta od sněhu. Když Marta chtěla očistit zadní sklo, zmizela. Navždy. Ani při pečlivém naplánování není ve 20. století lehké úspěšně a natrvalo zmizet. Tuto bolestnou zkušenost každoročně prodělávají mladí upechlíci, neplatiči alimentů, daňoví podvodníci, manželé, kteří chtějí s mladším partnerem začít nový život, zločinci všech oborů, bývalí diktátoři a utečenci všeho druhu. Jiní například lidé, kteří ztratili paměť jsou vděční, když jsou zachyceni hustými oky v sítě, kterou naše civilizace nakladla kolem země. Přesto se samozřejmě mnohým podaří spálit za sebou všechny mosty a strávit zbytek života nepoznání kde a s kým chtějí. Ne každé tajemné zmizení je nevysvětlitelné, proto je třeba opatrnosti. Ani my nechceme pustit o těže rozvahy. Člověk je příliš náchylný předpokládat podivné síly tam, kde jde ve skutečnosti jen o mimořádnou schopnost zamést všechny stopy. Podstatným rozdílem oproti jiným útokům z neviditelné dimenze, jako jsou třeba spontánní sebeupálení, by mohlo být přání zmizet. Stejně problematický by ovšem byl opačný závěr. Že nevysvětlitelné zmizení není nevysvětlitelné, když lze objevit nějaký motiv nebo někoho, kdo z něj má užitek, například dědice. Je to opravdu choulostivé téma, u kterého v mnoha případech hraje rozhodující roli hodnověrnost svědků. A stejně tak hodnověrnost závěrů, předpokladů, pravděpodobností, nepřímých důkazů, krátce všeho, co stěžuje objektivní posouzení události. Proto se s odpovídající opatrností pokusíme oddělovat domněnky od faktů, zprávy od dokumentovaných skutečností a možnosti od jistého vědění. Mnoho teorií se například upíná ke zmizení amerického spisovatele Ambrose Bierce v průběhu Mexické revoluce k místu pobytu CK Desertera arcivé vody Johana Salvátora, který pod jménem Johan Ort velel třístěžňovému škuneru Santa Margarita a vydal se v létě 1890 z Buenos Aires do Valparaísa, ale nikdy nedorazil. I k osudu jiných prominentních nezvěstných. Připisovat takovým případům průkaznost by bylo nevěcné, Vír mexické občanské války způsobil, že se z více než jednoho člověka stal bezejmený mrtvý. A osud Santa Margerity by byl nebýt slavného excentrika Johana Salvátora Orta bez velkého rozruchu označen jako pohřešena na moři. Oficiální stanovisko stejně mluví o potopení v Atlantiku a to s velkou pravděpodobností oprávněně. I budova bezdůvodně opuštěná svými obyvateli, jako například maják Eileen Moore na Flananských ostrovech u západního pobřeží Skocka, jehož tři strážci v roce 1900 bez stopy zmizeli, ponechává mnoho možností výkladu. Tak to se dál nedostaneme. Nejlépe bude postupovat systematicky, bez přílišného interpretování. Proskoumejme nejprve zmizení na zemi, Jednotlivci, skupiny, masy lidí, pak zmizení na vodě a nakonec stejný jev, pokud to je stejný jev, ve vzduchu, aniž bychom hodnotili tedy tak, jak jsme postupovali u desátníka Valdéze a Marty Wrightové. A pak se zamysleme nad tím, co to všechno může znamenat. Na mořích a v atmosféře se ze zřejmých důvodů jedná většinou o zmizení několika lidí terčem je kdokoliv. Když budeme čistě hypoteticky vycházet z toho, že za zmizení lidí jsou odpovědné nevysvětlitelné jevy, ať už jsou to mimozemští rybáři, kteří nás chytají na své pruty, nebo padací dveře do jiných dimenzí, které se otevíjejí bez předchozího varování, pak se nabízí myšlenka, že tento fenomén je trvalý. Pravděpodobně zmizeli už neandertálci, kteří si jen chtěli odskočit na lov mamuta, ale o tom samozřejmě nic nevíme. Stejně tak nelze získat věcné informace ze středověkých a renesančních dokumentů, které oplývají kouzelnictvím a čarodějnictvím. Existují přirozeně výjimky. 24. října 1653 stál na stráži v Manile, hlavním městě tehdy španělských Filipín, voják španělské armády, jehož jméno není v oficiálních zápisech uvedeno. O den později se objevil v Mexiku, vzdáleném devět tisíc mil, které bylo rovněž španělským teritoriem. Neměl ani potuchy, co se s ním stalo. Vojenské soudce to příliš nezajímalo a odsoudili ho za dezerci k smrti. Aby získal jejich důvěru, voják udal, že filipínský guvernér před nedávnem zemřel, což byla okolnost, která při vzdálenosti 9 mil mohla vejít ve známost tepere po několika měsících. S nezvyklou lehkomyslností se soud usnesl odložit test smrti na tak dlouho, než by eventuálně dorazila zpráva ze vzdálených Filipín. To se také po příslušné době stalo. Vojáka osvobodili a propustili. Ze svého těsného uniknutí smrti se nešťastník kradoval jen krátce, protože byl obratem znovu začen, tentokrát je inkvizicí. Obžalovala ho z čarodějnictví, důkaz proto poskytl sám. První náznaky skrovné věcnosti bez černé magie a ďábelských kejklů by se daly očekávat od 18. století. A skutečně, Tady máme zprávu o záhadném zmizení. V červnu roku 1768 zmizel bývalý voják a krejčí Owen Parfit z vozíku pro nemocné, ve kterém seděl před vchodem svého domku přímo na živé ulici. Tato událost v malém anglickém městě Shepton se stala mystériem díky své okolnosti, že sedma sedmdesátiletý Parfit byl už po léta zcela ochrnutý a bez cizí pomoci se nedokázal pohnout ani o centimetr. Jeho zmizení bylo objeveno po několika minutách, přesto však po něm pátrací oddíly, které i hned vyrazily, nenalezly ani stopy. Pátrání bylo důsledné. Pročesali pole i lesy, sítěmi proskoumali řeky a kanály, Rozšířilo se až k 6 mil vzdálenému městu Wales. Místo Parfitova pobytu zůstalo neobjasněno. O 40 let později narazíme na další případ nevysvětlitelného zmizení, který tehdy vyvolal značný rozruch. Britská vláda podnikla všechno možné, císař Napoleon Bonaparte vydatně pomáhal, bezvýsledně. Jedná se o mysteriózní dematerializaci jinak se to nedá označit. Britského vyslance ve Vídni Benjamina Bathursta V listopadu 1809 cestoval tento mladý diplomat známý svými schopnosti s důležitými depešemi zpátky do Anglie. Napoleonské války byly v plném proudu, Rakousko právě utrpěl rozhodující porážku u Vagramu. Korzičan měl Evropu pevně v rukou, jeho špioni číhali všude. Badhorst proto z bezpečnostních důvodů volil komplikované okliky a používal falešných men. Tyto machinace však netvoří pozadí jeho zmizení. 26. listopadu měli on a jeho služebník za sebou už asi polovinu komplikované cesty a zastavili se v malém branimorském městě Perlenbergu, kde měli být vyměněni koně. Všechno probíhalo bez zvláštních příhod čtyři cestující z kočáru, Badhurst, jeho služebník a dva další pasačéři stolovali v poštovním hostinci. V devět hodin měla cesta pokračovat. Když naložili zavazadla a mohlo se vyjet, zašel Badhurst z nějakého důvodu za poštovní kočár a už ho nikdo nespatřil. Okamžité pátrání v okolí k ničemu nevedlo. Nejdříve se myslelo na násilný únos, i když ten by musel být proveden s obratností přímo nad zemskou. Aféra způsobila pozdvižení v politickém životě tehdejší doby. Anglická vláda vypsala odměnu tisíc liber, to byla značná suma, a Badhurstová rodina ji zdvojnásobila. Přes toto silné lákadlo nikdo nemohl podat žádnou informaci. Na jaře roku 1810 se Badhurstová mladá žena vydala hledat svého zmizelého muže. Cestovala křížem krážem Německem a Francií, vybavena pasem vydaným osobně Napoleonem, který měl zájem na své pověsti míru milovného vstřícného monarchy. Záležitost vzrušovala veřejnost ještě dlouhou dobu poté, co bylo všeobecné pátrání ukončeno. Četné pletichy, politické intriky a temné pykle jako třeba vražda dvojitého agenta hraběte de Trage, který tvrdil, že ví něco víc o Bathurstově zmizení způsobili, že vše vypadalo ještě temněji. Všeobecnou domněnkou zůstalo, že francouzi britského diplomata unesli, i když nikdy nedokázal vysvětlit, jak by se mohli únosci skrýt za kočár a vykonat své dílo, aniž by byli spozorováni. V jedné německé zprávě čteme, Zmizení anglického vyslance vypadá jako čáry. Je to, jako by se pod jeho nohama rozevřela země a pohltila ho, takže po něm nezůstala ani jediná stopa. Takové případy jsou tajúplné, ale nejsou nevyhnutelně nevysvětlitelné. Jiné však zasluhují dvě adjektiva. Jedné listopadové noci roku 1878 poslali 16-letého farmářova syna Charlesa Ashmora ke studni, aby donesl vědro vody. Když se nevrátil, šel se po něm jeho otec podívat. Stopy ve sněhu, zřetelně rozeznatelné, končily uprostřed dvora. Zmizel a už se neobjevil. Něco podobného se stalo s jedenáctiletým Oliverem Lerchem na štědrý den roku 1889. I on chtěl jít pro vodu, ke studni však nikdy nedošel. Stopy jeho nohou ve sněhu náhle končily. Téměř identický je případ Olivera Tomase. I jemu bylo jedenáct let a také on měl na štědrý večer dojít pro vodu. Nepovedlo se mu ani dojít ke studni, jak ukazovala stopa ve sněhu, která končila v půli cesty. To se stalo roku 1909. Někdy dochází na určitých místech po nějakou dobu k nahromadění takových událostí. V červenci a srpnu roku 1892 záhadným způsobem zmizelo v Montrealu takové množství osob, že novinové titulky jako opět někdo zmizel už byly na denním pořádku a všedněly. New York Sun ze 14. srpna 1902 věnuje obsáhlý článek nevysvětlitelnému zmizení pěti mužů z města Buffalo. Každý zmizel sám, ale všichni v srpnu. Seznam mi mohl pokračovat bez konce, až do našich dnů. I když v mnoha případech chybí přímý důkaz, dají se však většinou racionálně vysvětlit pouze tehdy, když člověk uzná něco jako světové spiknutí. K tému by ovšem chyběl jakýkoliv rozumný motiv. Jaký důvod si lze například představit proto, aby skupina lidí na vysvětlenou zmizení malého chlapce zpřádala tak absurdní síti lží? Vždyť kdyby se domluvili, že zatají nehodu nebo zločin, byl by jakýkoliv jiný příběh přijatelnější a méně podezřelý. Jde o sedm let starého Denise Martena, který se svým otcem a několika příbuznými v létě roku 1969 Podnikl výlet do Great Smoke Mountains. Dospělí nestratili malého Denise ani na okamžik z očí, přesto náhle zmizel ve chvíli, kdy šel vedle svého otce. Je to bizarní a strašné, to je nutno přiznat. Ale už docela za hranicí možnosti jakéhokoliv vykonstruovaného pokusu o vysvětlení se dostáváme, když jde o masová zmizení. Pohlcení zemí V USA existují takzvaná města duchů. Vznikla většinou v době Zlaté horečky a jejich obyvatelé je opustili často přes noc, když zábory zklamaly nebo byly uzavřeny doly. Producenti filmů z divokého západu jsou vděční za laciné kulisy. Do říše legend ovšem patří vyprávění, že k opuštění takových měst duchů došlo natolik náhle, že na hracích stolech zůstaly žetony a na barových pultech salonů poloprázdné sklenice visky. Skutečnost je, jako vždy, ještě podivnější než která legenda. Skutečně existují místa, města a obce, jejichž obyvatelé se očividně uprostřed všedního dne spontánně rozhodli vydat, na cestu do Nicoty. A to se děje po celá staletí. Jeden dávný, ale stále znovu zkoumaný případ představuje zmizení osadníků z ostrova Roanake, ležící poblíž dnešní severní Karolíny. Osadu založil roku 1585 Walter Raleigh. Když se Raleigh vrátil z Anglie, odkud přivezl výstroj, nářadí a další vysídlence, Nalezl sídliště zcela opuštěné. Nedovedl si to vysvětlit. Záhodou to zůstalo navždy. V Anglii byly pomocí leteckých snímků objeveny stovky opuštěných vesnic. Na celé země koulí jsou jich tisíce. Nevšechny opustili jejich obyvatele ve vzdálených dobách za neznámým cílem a z nezistitelných důvodů. Pokud ovšem odešli dobrovolně, což nikdo nedokáže říci. Na poput zprávy trapera Joe Labla se oddíl slavné kanadské královské jízdní policie v listopadu 1930 vydal do jedné eskimácké vesnice v severní Kanadě. Byla prázdná a nabízela přesně takový obraz, jaký se u amerických měst duchů ukazuje jen v anekdotách. Byly tam všechny věci denní potřeby, a to v takovém stavu, jako kdyby všichni eskimáci společně v jeden okamžik byli odloučeni od svých obydlí, aby se už nikdy nevrátili. To přesně souhlasilo s podivným traperovým vyprávěním. Label byl starým přítelem míru milovných eskimáků z té malé osady vzdálené jen 500 mil od města Churchill, ve kterém měla stanici jízdní policie. Když Joe zase jednou navštívil své domorodé přátele, uvítalo ho hrozivé ticho. Ledový vítr, vanoucí od jezera a jiní kuny, povládal kůžemi zavěšenými ve vchodech chýší. Nezaštěkal pes, nezaznělo lidské slovo. Trapera zamrazilo, což ovšem nesouviselo s vnější teplotou. Zůstal stát na kraji vesnice a hlasitě zavolal. Žádná odpověď. To bylo velmi, velmi nezvyklé. Opatrně se přiblížil k první chatě a nadzvedl sobí kůži, aby nahlédl dovnitř. Prázdno. Ještě jednou zavolal. Ticho. Hodinu bloudil label vesničkou, civil do stanů a chat, hledal nějaký náznak vysvětlení, kde eskimáci pobývají. Marně. Hence sídlem vysely nad ohništi, jako by kuchařku na chvíli odvolali. Pušky, nejcennější majetek eskimáků, stály opřené v koutě. Žádný majitel takové zbraně se na severu od ní neodloučí. Je víc než materiální hodnotou, zaručuje přežití. Stejně jako psy. Přesto i psy byly ponecháni na místě. Label a později i policisté je objevili – byli přivázáni ke kůlům, vyhublí a mrtví, když se jejich páni jako vždy ostatní vydali na cestu do nicoty bez přípravy. Traper při svém pátrání narazil na dětské oblečení stulení kožešiny, ve které vězela kostěná jehla tak, jak to bývá, když někdo nakrátko přeruší šití. Policie vyloučila všechny normální příčiny. Žádný eskimák by svou vesnici ani na krátkou dobu neopustil, nemluvě o tom, že by se odstěhoval a nechal přitom na místě svou zbraň, psy a sáně. To bylo nemyslitelné. Co si muselo domorodce donutit k odchodu nebo k útěku z vesnice a přitom v ní zanechali i veškeré oblečení, které právě neměli na sobě. Stopy zápasu nebo přítomnosti nějakých cizinců nebyly nalezeny. Na břehu jezera ležely kajaky patřící kmenu, mezi nimi i kajak náčelníka jak Label zjistil. Odborníci, které policie přizvala, strávili týdny úsilím aby hádanku vyšetřili. Nepodařilo se. Otázka, proč celý eskimácký kmen uprostřed ledového chladu počínající zimy bez veškerého vybavení nebo ochrany opustil svou vesnici, zůstala stejně otevřená jako ta, kam přátelští domorodci odešli. I absurdní představa společné výštky na lodích s katastrofálním koncem byla neudržitelná. Lodě přece zůstaly na místě. A stejně by se takového podniku nezúčastnili všichni obyvatelé. Zkušení stopaři nedokázali najít žádnou známku putování chladnou tundrou, takový podnik by ostatně za daných okolností předpokládal hromadné vypuknutí šílenství. Je známo, že kanadská jízdní policie se nikdy nevzdává. Přijmout toto mysterium jako nevysvětlitelné a přejít k dalším záležitostem bylo pro policisty vyloučeno. S příslovečnou vytrvalostí se pustili do hledání zmizelých eskimáků. Během týdnů proskoumali obrovskou oblast, ale nenašli ani známku po pohřešovaných. Slepá ulička. Když by se člověk velmi namáhal, Mohl by vytvořit alespoň přibližnou konstrukci přirozených příčin, proč zmizely malé, izolované populace, jako byli osadníci z Roanake nebo eskimáci z kanadské pustiny. Například náhlé kolektivní puzení k smrti, které by, vyvoláno nějakým virem, slunečními protuberancemi nebo kdo ví čím jiným, mohlo uzavřené skupiny lidí vehnat do moře nebo do ledových dálek. Problematičtější se však tato možnost stává, když jsou dotyčné skupiny větší a přísně organizované, jako je tomu u vojenských jednotek. V roce 84 po Kristu povstalo Severní království Brigantie pod vedením svého vládce Arviraga proti římské nadvládě. Ale ne nenadlouho. Po 34 letech to zkusili ještě jednou. Devátá římská legie se vydala na pochod, aby zopakovala lekci, kterou armáda udělila o generaci dříve. Opustila svou silně opevněnou základnu v brigantinském vnitrozemí a zmizela bez nejmenší stopy. Povstalci za to odpovědní nebyli a také se tím nikdy nevychloubali. Římské zápisy z doby Marka Aurelia, které udávají 28 legií, postrádají Legio 9 Hispania. Jejíž úlohu bezprostředně po jejím zmizení převzala Legio 6 Victrix. Ačkoliv se někteří historici nedokázali s s představou, že se celá legie rozplynula ve vzduchu, nabízejí málo pádná vysvětlení, Zůstává pochod nešťastné deváté, jak byla tehdy v Římském impériu nazývána, dějinou událostí. Když pomyslíme na to, že římská legie v plné síle měla šest tisíc mužů, pak je skutečně neobvyklé, že ani intenzivní pátrání imperiálních úřadů, ani archeologické bádání pozdějších století nenalezlo ani ten nejmenší pozůstatek deváté. Žádný štít, žádný meč, žádné signum, žádný náhrobek, nic. Ani žádné osobní vzpomínky. Dá se namítnout, že událost, která se stala téměř před dvěma tisíci lety, nelze zkoumat s absolutní spolehlivostí. To ovšem neplatí pro srovnatelné záhady v našem století. Bitva u Gallipoli v srpnu 1915. Způsobila nejen obrad ve strategii první světové války, od té doby se armády zakopávaly a zákopy pokrýly kontinent jako síť rozjetřených ran, ale tvoří zároveň i další kapitolu v knize nevysvětlitelného. Plán Winstona Churchilla vylodit se v Dardanelách, dobít Konstantinopol a vytvořit tak spojení s Ruskem kterým by mohly být ruské milionové armády přivedeny proti středomořským mocnostem, stály životy mnoha vojáků. Tisíce našly smrt na bitevním poli nebo byly pohřešovány. 266 z nich zmizelo. A to způsobem i ve válečných podmínkách tak exotickým, že velící generál Sir Jan Hamilton o tom poslal ministerstvu války hraběti Kichnererovi zvláštní hlášení. Jak se zdálo, plukovník Sir Bošám s velkou částí svého praporu, který patřil k norfolskému pluku, zmizel v mraku. Z něj už se tito muži, 16 důstojníků a 250 vojáků nikdy nevynořili. Místo jejich pobytu je stejně záhadné, jako místo pobytu čínského vojenského oddílu, který byl více než desetkrát větší. Psal se rok 1939. Zatímco v Evropě druhá světová válka teprve začínala, japonské expanzivní úsilí na Dálném východě bylo už téměř dva roky v plném běhu a nakonec vedlo k nevyhnutelné konfrontaci s USA a rozpoutalo světový požár. Japonský parní válec se pohyboval směrem k Nankingu. Plukovník čínské armády Li Fusien měl k dispozici 1100 mužů na to, aby zadržel elitní císařské oddíly. Nemožný, sebevražedný podnik. 16 mil severně od Nankingu zaujali čínští obránci postavení – Plukovník vydal poslední rozkazy a odebral se do svého štábu asi míli za liniemi. Příštího jitra zůstaly polní telefony hluché. To plukovníka ještě nezneklidnilo. Překvapení ho teprve čekalo. Celá armádní jednotka zmizela. 2988 vojáků se přes noc ztratilo. Jen malá část oddílu čítající 113 mužů, která měla hlídat blízký most, se ještě nacházela na svém místě. V prvním okamžiku se nabízí myšlenka na dezerci. Zastavit Japonce nebylo možné. Každý pokus o to znamenal jistou smrt. Dezerce sice znamená trest smrti, ale k tomu je dotyčného nejprve třeba chytit. Také morální povinnost vydržet až do poslední kapky krve, kterou tak vehementně hlásá válečná propaganda všech zemí, dokáže vyřadit přirozený put sebezáchovy jen ve zvláštních případech. Za první světové války v Rusku dezertoval téměř okamžitě jeden milion mužů ve chvíli, kdy dezertéři v ruské armádě přestali být popravováni. Jenže v uvedeném případě si to nemůžeme takto zjednodušit. O něch 2988 vojáků se vzdálilo zcela potichu, aniž by je spozorovali jejich kamarádi u mostu nebo kdokoliv jiný. Přes most nikdo nepřešel. Ani žádná z japonských jednotek, které by tak jako tak jen stěží mohly provést tak rozsáhlý únos. Žádný ze zmizelých už se nikdy neobjevil. Ani během války, ani po ní. Protože se vše odehrálo za noční tmy a beze svědků, a také většina ostatních případů nemohla být bezprostředně pozorována, nabízí se otázka, za ke zmizení dochází vždy stejným způsobem. Historie zaznamenává ještě víc případů dematerializovaných armád a vojenských jednotek. Čtyři tisíce dobře vycvičených vojáků s plnou polní si zřídilo ve válce o španělské dědictví noční tábor u malé řeky v Pirenejích. Příštího rána vyrazili, seřadili se a zmizeli v řetězu pahorků. A to navždy. Mnoho vojáků z jiných jednotek pozorovalo jejich odchod, ale nikdo už je nikdy neviděl vynořit se z pahorkatiny. Něco podobného se odehrálo roku 1858 v Indočíně. Celkem 650 mužů francouzské koloniální armády konalo 15-mílový pochod do Saigonu. Pochodovali otevřenou krajinou, když tu náhle byli i se svou výzbrojí a výstrojí a dopravními prostředky a zvířaty pohlcení nicotou. Tyto události jsou zachyceny v oficiálních zprávách a osobních zápiscích, bohužel ne s takovou přesností a bohatstvím detailů, jaké bychom si přáli, abychom nabili alespoň tušení o tom, o jaké fenomény tady jde. I když existují četné výpovědi svědků, jako například farmáře Davida Langa, který zmizel 23. září 1880 poblíž města Galatin v Tennessee, přece jejich společný hlas, že se Lang v nejvlastnějším smyslu slova rozplynul ve vzduchu. Dovoluji jen málo závěru. Některé jiné svědecké výpovědi poskytují více informací. Vrátíme se ještě jednou zpátky do Turecka k tragickému galipolskému tažení z roku 1915. Nalezneme zde řadu očitých svědků zmizení zmíněného britského oddílu, jehož propuštění ostatně Anglie po turecké kapitulaci v roce 1918 po pojažených žádala jako první. Byl to požadavek, který poražená osmanská říše nemohla splnit, protože turecké jednotky nepřišly nikdy s pohřešovaným oddílem do styku, ani o něm nevěděli. Ve společné výpovědi popisují zákopníci třetího oddílu první roty novozélandského expedičního sboru Reichards, News a Newman událost u pahorku 60 Sulvabaj takto. Nacházeli jsme se na pozorovatelně, která byla přibližně o 100 metrů výše než pahorek 60. Den byl nejprve zcela jasný. Nebylo vidět žádné mraky, až na šest nebo osm oblaků, které měly všechny přesně stejnou formu, asi jako pecen chleba, a vysely nad pahorkem 60. Přes silnou jižní břízu neměnili tyto mraky svůj tvar, ani je vítr odvál. Přímo pod skupinou mraků stál jeden, který dosahoval až na zem, rovněž se nepohyboval a měl stejný tvar jako ty ostatní. Byl zcela neprůhledný a působil kompaktně jako pevné těleso. Z naší pozorovatelny jsme mohli dobře vidět okraje mraku, který spočíval asi 300 metrů od bojové zóny v oblasti obsazené Angličany ve vyschlém řečišti nebo úvozové cestě. Pak jsme viděli, jak po této cestě nebo tímto řečištěm směrem k Pahorku 60 pochodoval britský pluk Norfolčanů, skládající se z několika stovek mužů. Očividně proto, aby posílil bojové jednotky na pahorku. Když dorazili k podivnému mraku, bez váhání do něj vpochodovali, ale žádný z něj už nevyšel. Když v mraku zmizel poslední voják poslední řady, oblak se zvedl ze země a pomalu stoupal, až dostihl ostatní podobně vypadající mraky. Během celé doby se skupina mraků ku podivu nepuhnula z místa – ale jakmile se k ním přiblížil onen ojedinělý oblak, který stoupal od země, odpluli všechny na sever směrem k Trácii, což je Bulharsko. Za necelou hodinu zmizeli z našeho dohledu. To vše pozorovalo ještě 22 mužů třetího oddílu první roty Novozélandského expedičního sboru ze zákopů opevněný Rododendron. Asi 2,5 km jihovýchodně od Pahorku 60. Od této události, která sice v rámci prvního široce založeného masakru národů v lidských dějinách nezaujímá nijak významné místo, tento nedostatek však vyrovnává svou podivhodností, byla vždy znovu zkoumána slabá místa. Objevily se drobné odchylky v jednotlivých svědeckých výpovědích ale to dokazuje pouze známou skutečnost, že vědomá schopnost rozpomínání se nevyznačuje přesností počítače. Fakt zmizení celého vojenského oddílu v mraku, a to za bílého dne, zůstal neotřesitelný. Zmizení v útvarech podobných mrakům, v mračnech povstávajících z ničeho, která jsou rovněž podivu hodně necitlivá vůči proudění vzduchu, a v dalších ne zcela přirozeně působících oparech není tak vzácné. Jestli k nepozorovanému zmizení jednotlivých lidí, skupin nebo celých lidských zástupů, jak můžeme označit čínskou vojenskou jednotku v síle téměř tří tisíc mužů, nebo kompletně římskou legii, dochází vždy za závojem mlhy, na to bohužel nemůžeme odpovědět. Lecos proto mluví, některá pozorování se kryjí, ale ještě více je toho nejistého. Nelze zatím podepřít ani hypotézu, že se stále jedná o stejný fenomén, kterému někdy padne za obět jedinec, jindy jsou to tisíce. Rozdílné počty osob mohou mít svůj význam, stejně jako příslušná geografická poloha tohoto fenoménu. Nevíme to. Možná se jedná o proměnlivou manifestaci stejného jevu, možná, že jde o procesy, které jsou na sobě nezávislé. Zase jednou nemusí podobné znamenat totožné nebo příbuzné. Ať je tomu jakoli, není tu něco v pořádku. Tento pocit v nás ještě zesílí, když opustíme pevnou půdu, která, jak se ukázalo, zdaleka není bezpečná, a zjistíme skličující skutečnost, že lodi se nejen potápějí a letadla nejen padají, ale také mizí. Se vším všudy. Někdy však zmizí jenom lidé. Je samozřejmě daleko obtížnější sledovat stopy na vodě nebo ve vzduchu, nebo naopak konstatovat, že stop je nepřirozeně málo. Přesto je to v některých a ne tak zácných případech možné. Jak se zdá, ono neznámé nemá žádné hranice a omezení